Ahoj, díče. Ale to tam to okay, oni to 206 vytáhli nahoru. A jestli chtějí něco dělat? Ti, kteří sledují program pozorně a zkoušují na čas, byste věděli, že budeme mít tady v takové hraně tež odvoj ukázat jedný zkus. Ok, autíčka. Nicméně, pokud byste se rádi podělili pro to, tak můžete se pomaličku nechat zkomunikovat tím gestům do takové arény, protože zhruba 50 minut proběhne registrace a prodej jízdenek na VVTko, na výšku pro veřejnost. A ta slíbená ukázka se šrotování autovraků bude usunutá doma za 10 minut. Hej, se šrotování autovraků, ne? Bude posunutá o 10 minut. A kampiáda bude mít také zhruba 10 minut zpoždění. Pojď sem, pal. O nic nepřijdete, všechno uvidíte, všechno, co je programu, tak skutečně platí. Ale tady je ta Škodovka. Má urvaný kufr. A to je test. Jo?